cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám... Já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin a dávám rady, porady, dvěstí schopností, možností. Momentálně jsme za Drážďanama. Pro ty rejpaliano, dvě videa, jeden den. Tak nastavíme si tempomat hezky, dáme si a přidáme vzdálenost. Tyjo, tady je nějak silný pás, tyjo. Viděli, jak jsme na tom, zatím Vídně teda 70% celkově, předvídání 61%, efektivní brždění 65%. A spotřeba úplně žalostná 31,4. Tak. Jako žádná sláva. No, 16 kilometrů, to máme na čáru, ne, kecám. To je 30, jo, kolem 16 kilometrů. Máme na čáru, no, za chvilku. Nastavil jsem si, že jsem si nastavil tempomat. Jo, mám tam rozmezí 90-96, takže to ubereme. Tak. Úroveň předvídání tempomatu jsem si dal na rozdíl 5 kilometrů. Což značí, že do kopce by mi to mělo jet 90. Mám tam ještě nastavený, že přede mnou jede auto, jo, který tamhle nahoře mám senzor, už ho zaregistroval. A teďka vyrovnal de facto rychlost s tím vozidlem přede mnou a drží furt mezeru, kterou já jsem si navolil. Jo, je to tady z 5 možností. Typu to tak 80 metrů. Sedmdesát metrů. Takže je to rozhodně víc, než nám ukládá vyhláška. Jo. Když přidá, přidám taky. Když ubere, ubere mi taky. Jo. Já osobně s tím mám teda i špatnou zkušenost. To je, že nahoře, jak je hora svatého Šebestiána, tak je tam pravotočivá zatáčka. A v té pravotočivé zatáčce máte odbočovací pruh pro odbočení vlevo. Jo, já když jsem tam jel a měl jsem to zaplý, tak mi to tak čaplo, protože v tom odbočovacím pruhu stálo auto, tak mi to tak čaplo za brzdy, že jsme se tam málem rozsekali. Jo, já jsem na poslední chvíli jsem potom hrábnul a vypnul jsem to. Jako je to dobrý, dejme tomu, když jedete takhle po dálnici, jo, nepospícháte nikam, dáte si 85, jo, krásně vás to drží z kopce do kopce, nepřešvihnete rychlost nikde. Jo, protože opravdu, ak za kým, co jsem byl naložený, tak prostě to, co jsem tam navolil, tak to tam opravdu bylo, jo. Vidíte sami, že i z kopce mě to drží, jo, furt ten odstup. V momentě, kdy vám tam myškou něco vítne, jo, tak samozřejmě vám to čapne za brzdy, jo.
to takový, než si na to člověk zvykne. Já přeci jenom jako člověk je stará škola, tak na některé věci si člověk zvyká hůř, ale mám pocit, že se přibližuje. Ale furt to drží. Tohle auto má další věci, které, já bych řekl, že jsou pro vztek. Jo, to je, nevím přesně, jestli to píšou senzitivní tempomat, nebo nějak, jo, že přemýšlí za vás i, to bych úplně zrušil. Že v momentě před horizontem vám to ubere. Jako není to úplně ideální. Senzor nahoře senzitivej, já jsem měl, když jsem měl tyhle možnosti, tak jsem je měl v Euro 5. Jo, to byla limitovaná edice DAF a měl jsem je v Euro 5. A tenkrát to čidlo jsem měl dole. No a jde pryč. Tak uvidíme, jestli přidá. Jo, už přidávám. Přidáme trošku na klidněji. Pak zase uberu. Rozezná to, když vás předjede a to auto jede rychlejc, tak jo, tak vám to pomalu ani neubere. Ale v momentě, kdy jede buď stejně, anebo pomalejš, tak opravdu vám to fest čapne za brzdy, jo. Že třeba frajer předjede a začne brzdit. Díky kombinaci toho, že říkám ten pomáč je to, tak to řazení je takový hodně vlahý. Jo, můžete spadnout klidně na 60 km, jo. A to můžete jít prázdný. Protože vám to prostě šetří spotřebu, jo. Jo, ty doby, kdy byl tempomat natvrdo, jsou asi pryč. Si tenkrát navolili, tenkrát bylo rozestup, abych nekecal, 3 nebo 5 kilometrů. Já už se taky přesně nepamatuju. To, že jste měli mezi tím, když jedete z kopce a do kopce. Takže z kopce jste si navolili prostě 90 km hodině, abyste to nepřešvihli. Jedu 85, 87, jste jeli po rovině. Ale tamhle ten. Jedu to, co jsem si tam navolil a za chvilku mi to ubere. Že dojedu tamhle s ten kamion a vyrovná mi to rychlost. Je pravda, že třeba když se šlápnu plyn, tak mi hned nezmizí tempomat. No, už ubírá. Chlapcovi to nejde. Tak. Spadly otáčky.
naložený, tak mu to nejede. No, tyhle ty kopce jsou docela vražební. Já jsem tady vozil dřevotřísku, nebo teda USBčka pro Kronošpár, tak to tady, to Mercedes tady brečel. To se mu vůbec, ale vůbec nechtělo. Koukneme se, jestli na parkáči, jestli proti směru to vybírají. Asi mají zase akci, vyčlangy. Je dobrý, že jako tady je docela víc světel vevnitř. Já budu vyloženě na kabinu, budu točit video, jo. Abyste se mohli kouknout, kde co, jak je. No, vám to musí podpořit nohou. Já se za nima táhnu, prostě nechci. Dělej s tím Remskem. Vědě. To je zbytečně zavřel. Tě. No to má tempomat ekonom, jo. Teďka by mělo být bez ekonoma. Ale tempomat. Mluvám se. Automat. Jo, máte tady manuál, automat bez ekonoma a klasický automat, který by měl být ekonomický. A když to nechám, tak se to všechno přepne do toho ekonomického automatu. Zatím v té kvapci. Jo, už se mi to vymazalo, ten pomat. Tak já jsem vymazal i, aby mi to z kopce nebrzdilo. Kopceky to pojede jak udržený vagón, co? A dáme do kopceky to zase nepojede. Já jsem tak málo naložený, že mě to nerozbuláka. Já mu to nejede tak jen. Asi nafedrovaný. To nebo máš tam bačkůrky, no. Ten je nafedrovaný. Když jedu takhle za tou gumou, tak vidím, jak mám ve spodku tu bačkůru. Některých kluků mám pocit, že sedí na kavalci, ty. Mají zraženou tu sedačku úplně až do zádu, jak kdyby měli 2 metry. Za náma nic nejede. On se vyklon, pozor.
trase. Palivo ušetřené tempomatem. No jinak furt s váma komunikuje s něčím. To auto. To auto je strašně ukecené. Když nechám retardér, nebo teda jo, tak to na mě křičí. Furt něco. No tady pak za chvilku už bude poslední parkoviště v Německu. Ale i Trnice. Straně je to stáhnutý do jednoho tunelu. Ten už je tam od včerejška, ne? Ani jestli vidíte do zrcátka jako Manu. Musím se všechno podívat. No, teď už to nemá smysl. Tamhle už bude stejně zákaz. Pak je 60. Je krátká rvinka, pak už to padá dolů. Jeden tunel, druhý tunel. A je člověk za chvilku v Ústí. Jo, se mám neřek, co to ještě má. Já to zapnu. Práku.
signalizuje, když jste prostě jo, na bílý čáře. Že vám to hlídá jízdní pruh. Ale jeď, tak to odsejpá. Tak, zase si to vypnem. Systém varování při opuštění jízdního pruhu. Jak se to jmenuje? To je taková další. Dáme tempomat. Jo. A v kterou jedem. Já to mám vyplý, že já hodně jezdím na pravý straně. Takže by mi to věčně tady řvalo. Takže to je jenom tak, co to má za jakoby trošku nad vymožeností. A zbytek ve videu o auta, jo, o autě. Takže pokud se video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte na sociálních sítích. Pokud se video nelíbilo, tak na to prosím vás nekoukejte. Najdete nás ještě na kanále Zvířata versus Lidé a Tracker Kutilem, kde doufám bude brzo video. No a pokud to, dejte like. Děkuju. Ahoj.